Zdravím všechny potrhedy, faninky, fanoušky, světa čar a kouzel a tedy Harryho potra. A vítám vás u videa, které asi pro ty fanoušky by nemuselo být úplně příjemné, protože se tady budeme bavit o jedné konkrétní chybě, která podle mě se v Harry Potterovi objevila. Věřím, že spousta z vás nemá rádo, když se na tady tomto díle hledají chyby, ale já se snažím být objektivní a já vždycky uznával, že Harry Potter spoustu chyb má. A díky tomu taky existuje i spousta videí na YouTube, které se tomu věnují. Bohužel ale většina těchto videí má relativně nízkou vypovídající hodnotu. Častokrát se totiž děje, že v takových videích autoři vychází pouze z filmové předlohy a tím pádem vůbec nezohlední to, že v knize třeba taková věc mohla být popsána, vysvětlena nebo podobně. A nebo se často stává, že za je označeno nějaké jednání konkrétní postavy. Tím myslím, že je spochybňováno rozhodnutí té postavy v tom příběhu, že přece kdyby Harry tehdy a tehdy šel někam, dopadlo by to úplně jinak. Tohle já moc rád nemám, protože na základě toho můžeme v podstatě z každého příběhu udělat úplně jiný příběh, že ano. Proto já se v tomto videu a možná i v nějakých dalších videích podobného typu budu snažit ukázat skutečnou chybu, která se v tom příběhu objevila. Tím myslím, že se podíváme přímo do knížky a najdeme si přímo pasáže, které ukazují, že tady něco nehraje. A jak jste si přečetli z názvu, tak dnes se budeme bavit o vlkodlacích. Od třetího dílu dál se vlkodlaci objevují poměrně často, nebo respektive zmínky o nich. A hlavně díky profesoru Lupinovi tak nějak zhruba přesně víme, jak to z vlkodlaky je. Víme tedy, že jsou to lidé, kteří se jednou za čas změní v krvelačné monstrum při úplníku. Víme také, že ministerstvo kouzel je na velkodlaky poměrně vysazené. Jednak jsou charakterizováni maximální možnou známkou nebezpečnosti a také se velkodlaci už nějakou tu dobu pořád stěhují z odboru pro lidi do odboru pro zvířata. Což taky rozhodně není vůbec příjemné, přestože jsou to v základě lidské bytosti. Víme, že lidé se jich prostě bojí, že nedostanou jednoduše práci a tak se tvoří jakési komunity vlkodlaků e, nebo prostě samotní jedinci žijí někde v odloučení. Víme, že na vlkodlačí usnutí není lek pokud vás kousne vlkodlak, vlkodlakem zůstanete, pokud se teda samozřejmě nikomu nepodaří lek najít. Existuje ale lektvar, který dokáže zmírnit následky, tedy následky té předměny. Vlkodlak nestratí svůj rozum a je schopný se někde schovat, odpočívat i v té formě, která je sice nepříjemná, její přeměna je bolestivá a člověk ji trpí, i tak je to ale jakási takási útěcha. Nicméně tohle byly základní informace, ze kterých můžeme vycházet pro dnešní video. Tohle všechny informace se ale objeví od třetí knihy dál. Ani jedna z nich nepochází z prvních dvou knížek, kde se ale o vlkodlacích do jisté míry dočteme. A právě informace v první a druhé knize, které se týkají vlkodlaků, dost nekorespondují s tím, co se o nich dozvíme později. Já osobně celkově zastávám názor, že první a druhý díl by se měly brát jinak než zbytek té série. Já mám takovou teorii, že ona sama napsala první dva díly a pak až vlastně došlo, že to potřebuje ukončit a celé vymyslela ten zbytek. Určitě i tam se najdou chyby, ale jakoby už měla jasnou vizi, jak to dotáhne do konce. A v tomhle si myslím, že právě ze dvojky se dá nejvíc vytáhnout takových věcí, které prostě dál úplně nedávají smysl vůči tomu, co si pak dočteme. Pojďme ale teď mrknout na jedničku, protože já tady mám přece o PDF, -ko, do kterého se budu s vámi dívat. Najdeme si pasáže, kde se mluví o vlkodlacích. Takže si tady můžeme přečíst Na zítří při hodině obrany proti černé magii Zatímco si zapisovali různé způsoby Jak léčit vlkodlačí kousnutí Harry a Ron ještě pořád po, post Přetřásali bla bla bla, to je nedůležité už Až si přečteme, že se učili jak léčit Vlkodlačí kousnutí Tady se to dá ještě ale asi uznat Můžeme to brát tak, že ok, tak vlkodlak vás pokouše nedá se s tím sice nic dělat, budete vlkodlak, ale přeci jenom asi je potřeba ošetřit tu ránu, dejme tomu, OK, jo, tady ještě asi bychom tomu mohli dát pás. Další zmínka je ale z momentu, kdy se vypraví naše skupina s Hagridem do lesa, tedy, tedy Harry, Ron, Malfoy a Neville. Do lesa opakovala jeho hlas, nezněl tak chladně jako jindy, ale tam přece v noci jít, ale tam přece v noci jít nemůžeme, jsou tam šeli jaká stvoření, slyšel jsem, že i Vlkodlaci. Vlkodlaci v zapovezeném lese, no, asi by se nedalo úplně tvrdit, že to možné není. Každopádně, když víme o přístupu ministerstva kouzel k těmto tvorům, je dost nepravděpodobné, že by vůbec byli schopni tolerovat, že by vlkodlaci se nacházeli v zapovězeném lese, tak blízko školy, protože, jak víme, vlkodlaci jsou extrémně nebezpeční ve své přeměné formě a právě vyhledávají lidi. A když i Malfoy slyšel něco o tom, že tam ti vlkodlaci jsou a skutečně by tam byli, a Hagrid to vlastně ani úplně nespochybnil, Protože říká, že vlkodlak není dostatečně rychlý na to, aby dohnal jednorožce, přece by o tom ministerstvo vědělo, když o tom uvažuje Malfoy, který má otce, který si z ministerstva kouzel, jako nic moc nedělá ale přesto na něj má obrovský vliv. A jak říkám, Hagrid tady ještě říká větu, jenomže na ty vlkodlaky jste měli myslet dřív, než jste se dostali do maléru, nemyslíte. Jasně, mohli jim třeba jenom se snažit na, nad hrůzu, ale proč by jim neřekl, vlkodlaci tam nejsou, nemůžou tady být, všichni víme, jak to z vlkodlaky je, jo, ok. Navíc tady vůbec nikdo neuvažuje o tom, že vlastně musí být přeměněn za úplňku, což by Hagrid dost pravděpodobně řekl, kdyby úplněk nebyl, nebo by byl. Pak tady je ta další věta, mohl ty jednorožce zabít nějaký vlkodlak, na to není dost rychle, tím pádem vůbec jako že tam ti vlkodlaci můžou být, že prostě lidi přebývají v zapovězeném lese a jednou za měsíc se tam změní na krvelačnou stvůru jenom tak a jenom tak si tam žijí, prostě, což nedává to moc smysl, že jo. A poslední zmínku z tohoto, z této knihy o vlkodlacích máme v této větě. Vůbec jsem se nemusela učit o řádu chování vlkodlaků z roku 1637 ani o povstání Elfrika Horlivého. Nevím, jak si mám vyložit úplně přesně ten název řád chování vlkodlaků. Jestli to byl řád lidí, kteří chovali vlkodlaky, nebo je to řád, který řeší to, jak se mají vlkodlaci chovat. Já bych ale předpokládal tu první variantu. <laughs> to ještě pořád můžeme říct, že OK, že v roce 1637 teoreticky otroctví asi fungovalo, tím pádem mohlo fungovat i v kouzelnickém světě vlkodlačí lidé, nebo lidé, co se mění ve vlkodlaky, mohli být takto zotročení. Dejme tomu, jo, ale pořád to prostě nedává moc smysl vůči tomu, co víme dál, že jo. Pořád to byli prostě lidi, co se jednou za měsíc změnili a byť je to prostě na prd, nemají to asi ostatní kouzelníci moc rádi, tak v té lidské podobě si nemyslím, že by se k ním chovali až tak extrémním způsobem, ale Pořád tohle ještě nespochybnuju, ty, ty věci, které úplně totálně nedávají smysl, si najdeme právě až teď v druhém díle. Víme tady, že Zlatoslav Lockhart napsal svou knihu Výlety z vlkodlaky. Víme také to, že on se snažil prostě proslavit se úspěchy jiných, což se mu víceméně podařilo. Ale taky sám říkal, že musel zjistit veškeré informace o těch lidech, o tom, co provedli, jak to dokázali a jak vůbec je možné to dokázat. Proto jeho kniha Výlety z Lukodlaky by asi neměla obsahovat chyby a neměl by tvrdit něco, co je úplná blbost a Hermiona by to určitě věděla už při hodině. Pojďme na to. Píše se tam něco o tom, že Lockharta zahnal vlkodlak do telefonní budky a praštil ho do čumáku nebo něco podobného. To bych ještě tak moc neřešil. To možné teoreticky by asi mohlo být. A ovšem v další pasáží, v konkrétně v kapitole 10. zvané Zákaří potlouk, se na začátku dočteme, že Lockhart velice rád Harryho využíval jako figuranta a měl dělat vlkodlaka. Takže se pokoušel ovítí a tak dále. A ke konci Loghard řekl tohle. A pak jsem sebral zbývající síly a provedl jsem nesmírně složité lidotvaré kouzlo. Vlkodlak úplně nevyzascenal, naraz zmizela, tesáky se mu zmenšily a proměnil se znovu v člověka. Prosté leč účinné. A další vesnice na mě bude vzpomínat jako na hrdinu, který zbavil hrůzných útoků vlkodlaka, které se měsíc o měsíc opakovaly. To znamená, že Loghard nám tady tvrdí, že existuje naprosto jednoduché, banální zaklínadlo, které přemění ve vlkodlaka. Teda respektive vlkodlaka zpátky v člověka, když jsem to řekl špatně. To ale víme, že, že, v žádném případě neplatí. Jasně, zase si můžeme říct, hele, Loghard si vymýšlel kecal blbosti. A ano, Hermiona se o vlkodlacích jako něco dočte až ve třetím díle, aby to aspoň trochu dávalo smysl, že jo, kvůli Snapovi a tak dále, ale stejně je dost nepravděpodobné, že by alespoň jeden student, co tohleto slyšel, ne, netušil, že je to úplná blbost. Vím, že už v tu dobu sice bylo poměrně dost studentů, co už jako Lockhartovi moc nevěřili. Ale že zrovna Hermiona by nevěděla, že vlkodlaci prostě, jako že to není léčitelné, tenhle ten problém. I kdyby třeba existovalo nějaké lidotvaré kouzlo, tak tím pádem za měsíc by to lidotvaré kouzlo muselo být aplikované znova. To už tady nikde nikdo neřeší a tím pádem je evidentní, že tohle to prostě není domyšlené. Potom je tu zmínka podobně, že se na to, kde se opět dron ptá, totiž nejsou tam, neříká se, že v zapovzeném lese jsou vlkodlaci, Hermu raději neodpověděl ani ano, ani ne. Zase víme, že, že to nevíme, ale opět se můžeme vrátit k tomu, co jsem říkal. Vážně by ministerstvo nechalo žít ty tvory, kdyby věděli, že tam jsou. Ministerstvo má reálně kontrolu nad většinou tvorů, kteří se tam nacházejí a pokud by ty zprávy mělo, řešilo by to. A tu poslední zmínku a taky závěrečnou věc, která úplně pohřbívá to, co vlastně potom se dozvíváme o vlkodlacích dál, si můžeme přečíst tady, když Tom Redl e, mluví s Harrym Potrem v tajemné komnatě. Tom Reddle, chudý, ale geniální, osyřelý, ale statečný, školní prefekt a vzorný student. A na druhé straně obr a, a Hagrid, který ob týden něco vyvedl, třeba když se pokoušel chovat pod postelí vlkodlačí štěnata, nebo když se vkradl do zapovězeného lesa, aby zápasil s takže v podstatě nám tady knížka říká, že Hagrid choval pod svou postelí děti. Samozřejmě můžeme teoreticky to vzít tak, že pokud jsou dva vlkodlaci a ti se spáří, takže by mohli mít štěňata. Lupin ale zase ke konci příběhu říká, že jeho druh se obvykle nerozmnožuje. To znamená, že vlkodlačí štěňata dost pravděpodobně jako jsou úplně extrémně vzácná a na druhou stranu co jiného to je, než je to člověk. Víme, že na Tedyho Lupina se tohle nepřeneslo. I kdyby náhodou ten přenos byl možný, tak pořád by byl ten člověk vlkodlakem jen jednou měsíčně. To znamená, že pokud se Hagrid pokoušel chovat vlkodlačí štěňata podle této tvorby, podle této knihy, tak choval pod svou postelí děti. Což asi uznáte sami, že vůbec nedává smysl vůči tomu, co si přečteme o vlkodlacích dál. A to je, dámy a pánové, ode mě všechno na tohleto video. Já doufám, že jste si mé kecání o vlkodlacích, respektive o tom, proč ve světě Čar a Kouzel jejich systém moc nefunguje, nebo respektive je spochybněn v prvních dvou dílech, tedy že první dvě knihy kompletně vlastně nekorenspondují s tím zbytkem, že se vám ty informace o tom líbily, že vás to zaujalo. Ale zároveň tím rozhodně nechci nijak tvrdit, že svět Harryho Pottera je špatný, že byste se na ně měli vykašlat, že je tam spousta chyb. Není to tak, ale prostě se tam občas něco takového objeví a já to rád rozeberu. Teď už se s vámi ale jenom rozloučím a doufám, že se uvidíme u nějakého třeba podobného videa nebo u něčeho klasického na tomto kanále. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Askabaru hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel.